Davide, já se vás zeptám, jakou máte strategii na košt takových pálenek? Jezdíváte na Slovácko na pálenky nebo na košty vína, jako to máte? Jezdím na košty Slivovice, spíš na Valašsko teda. A no, strategie je pít toho málo, no, dávat si tak takhle do té skleničky a nepřehánět to, že ona ta chuť potom toho člověka už opustí. Takže chce to střídně a ochutnat co nejvíc vzorků. A jaké máte rád pálenky? Pálenku, já mám nejoblíbenější, mám trnku. Nevím z jakého důvodu, nejlíp mi sedí. A potom docela jako favorit hned za trnkou je hruška. Takhle to mám, ale víceméně pro mě je zásada jakoby ovocná pálenka, když je dobrá moravská ovocná pálenka, tak prostě to můžu pít, to mě baví. Kolikrát navštěvujete takovéto košty těch pálenek? Není to úplně často, je to spíš sváteční, ale letos už jsem na druhém koštu a ještě mě asi 4 čekají, co vím. Ale ono, protože já mám ženu z Valašska, tak tam se koštuje každý den. A měl jste někdy i takzvaně v kuli z těch pálenek? Jako to znamená, že jste šel z ruku na vrch? Vždycky jsem tu postel, kde jsem byl ubytovaný, tak jsem ji vždycky našel, takže, ale samozřejmě, že to člověku leze do hlavy, je to silná kořálka, takže to by ani jinak nešlo. Svatoborice Mistřín, co vám říká tato obec? No tak je to obec na Jižní Moravě, úplně, myslím si, že jsem tady poprvý, ale okolí znám, jezdím do Velkých Bílovic, jezdím do Ústopečí. Tady v okolí vlastně jezdíme rally Hustopeče, takže je to takové, mám to tady rád na týdnu. Co teďka připravujete vaše filmové roli, máte nějaké teďka angažmá někde? Teď jsem dodělal Všechny moje lásky, běží Vraždy v kruhu, běželi teďkon a do budoucna nevím, zatím film televize nevím nic, co by mě mělo potkat novýho, ale ono určitě něco přijde. Já se zeptám takovou klasickou otázku, vždycky co dávám, co folklor, jaké máte vztah k folkloru, k lidové kultuře? Já mám kamarády výborný, je to cymbálovka, jmenují se Grajcár, jsou... Dolí Bojanovic? Ano, jsou z Bojanovic a to jsou opravdu moji pokrevní kamarádi, takže takový folklor, když se to povede, dělají to mladí kluci a dělají to z lásky a absolutně vědí, jak hrát. Já říkám, že oni hrajou cymbálovku jako rock'n'roll a jsou fantastický, takže cymbál je prostě super, to je skvělá muzika. Tak Davide, děkuju vám a nech se vám tady loubí. Děkuju. Děkuju taky, díky.